Takže já vás opět vítám u hry Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Omlouvám se za delší prodlení, než jsem se dostal k druhému, pardon, ke třetímu partu této hry. No ale přece jenom jste se nakonec dočkali, takže se dneska společně podíváme na to, jak se naučit kouzlo Expecto Patronum, což se nám určitě bude velmi hodit, a to i v budoucích dílech, ke kterým se doufám někdy dohraju. Každopádně můžeme dát načíst hru a jdeme za Lupínem. Now we obviously can't bring a real Dementor into the castle, so we'll make do with a boggart. The boggart will appear as the thing you fear the most, which in your case, Harry, is fear in the form of a Dementor. First, we'll practice on a target. Aim your wand at the target. Then, hold down the left mouse button to build the spell's power. You'll see a ring of light move up your arm. For a perfect cast, you must release the spell just as the ring passes over your wand. Give it a try. The incantation for the spell is Expecto Patronum. Right. Jo, takže on je to jenom takhle easy, jo, říkáš, Lupine. Jo, stačí říct Expecto Patronum a je to, jo. Já si myslel, že je to náročné. The ring of light must be around your wand when you release the spell. The ring of light must be around your wand when you release the spell. Excellent cast. Jo, takhle, už jsem to pochopil, Lupine, nemusíš mi to opakovat 80krát. Tak, a ještě jednou. Ještě jednou. Výborně. You're ready for the next stage of the lesson. Explore the surrounding chambers and be ready to use the Patronus charm. To je takový, teď z toho mám takový pocit, jako bych nehrál úplně dětskou hru, jak ti tady prostě nechají na pospas, ale já myslím, že to bude celkem v pohodě. No budeme každopádně se zase snažit objevovat kartičky, protože minulé jste mi říkali, že jsem prostě některé misnul v těch cvičeních třeba tím, že jsem na něco nezakouzl dostatečný počet kouzel, že třeba na to jsem nebyl prostě zvyklý z těch minulých dílů, že tam prostě opakovat kouzlení na nějakou věc většinou nesloužilo k tomu, abyste našli kartičku. Což ale tady prý fungovat může, takže se o to budu rozhodně snažit víc. Trefíme tady lebku. O, holka byla dopřejná, dala nám 3 kotlové koláčky. Nebo tohle jsou paštičky, teď nevím. Ne, dýňové paštičky vypadají jinak, já jsem to fakt dlouho nezapl, sakra. No, tady bude asi ještě jedna lebka, výborně. Tady skříň. No fazole a právě všechny tady tyhle produkty se nám budou určitě hodit. Radili jste mi, ať si nakoupím hesla od tajných choreb. K čemu se rozhodně potom nějakým způsobem chci dostat. Nevím, kolik volnosti vlastně v tom příběhu celkově budu mít. Jestli třeba nebude lepší se k tomu věnovat zase stejně, jak jsme to udělali v druhém díle až na konci. Není tu ještě něco, co jsem tu vynechal? Nevypadá to, jenom jsem se příjemně proskočil. A lepkou. Lepka to má za sebou, zdá se. Co tady? Tady už není nic. Takže jdeme dolů. Jdeme se vypravit tady dolů. Berem knížku, oj. Jaká veselá hudbička najednou. Ale toto už nebude tak hezké. Jsi to ty Mosko Moreno, je, ahoj. The boggart has taken the shape of a Dementor to play on your fears. Zvládnu to. Počkej. Špatné načasování. Jo, mu stačí jenom jedna rána, ty jo, ale řveš teda hlasitě, kámo. Cast a perfect Patronus at a boggart to disable it. Temporarily. Before the spell has time to wear off, to defeat the creatures. Expecto Patronum! Expecto Patronum! Expecto Patronum! Expecto Patronum! Tak co je po vás? Fuj, tohle bylo ale nahlas. Je, kartička.
Není to teda kartička, kterou bych si někde vystavil, protože žena na ní vypadá tak trošičku jako, jako zamračeně a trošku zeleně. Nevím, jestli snědla něco, co nebylo úplně košer, ale to si... Jej, co ty, tak tohle bylo teda nepříjemné překápko. Jej, kde to sakra jsem? To jsem nečekal, Lupine, že si budeš takhle zákeřný. Ale zvládl jsem to celkem bez problému. Bože, tohle je ale strašně nahlas oproti všemu ostatnímu. It was necessary to see how you do if the dementors took you by surprise. You did brilliantly. Thank you, Professor Lupin. Ale prd, bez tak jsi jenom chtěl trošičku užít zábavu a udělal si ze mě srandu. Já ti nevěřím. After the anti-dementor lesson, Harry asked Professor Lupin if it was true that Sirius Black and Harry's father had been friends. Professor Lupin seemed disturbed by the question. He would only say that he had known Sirius once, or thought he did. Ah! Scabbers is gone! And you know what I found on the floor? Cat hair! Orange cat hair! You're not suggesting Crookshanks! I just heard they're going to execute Buckbeak because he attacked Malfoy! No! They can't! This is all Malfoy's doing! He's the one who ought to be punished! There must be something we can do. An appeal. An appeal, that's it. I'm sure I've read about a case of hippogriff baiting. We can look in the library. I'll come along, but I've had it with that monstrous cat of yours, Hermione. I wonder where Madame Pince is. Maybe Crookshanks got her too. I know she'd let us look at those books on hippogriff baiting. It's an emergency. It kept in that legal section over there, but it's locked up. There must be some other way to get up there. No, já myslím, že na to určitě dojdem. Protiva. Aha, tak ne, taky knížečky jenom dneska. Jo, ty jsou nepříjemné jako. Asi jsem moc daleko, aha. Jo, jako, nejsem sice úplně vášnivý čtenář, ale za to jste se mi nemuseli takhle mstít, jo? Občas si něco přečtu, minimálně slabikář jsem kdysi dávno zvládl. To zase není nutné to takhle hrotit, jako. No, vypadá to, že je po nich. Že právnického oddělení. Bože, to je zase nápad na příklad. No, teda si zo mě Ronald, ale první asi budeme prohledávat tady různé předměty, jako třeba truhličku. V ní se nacházelo několik krásných fazolek a můžu sežrat žáby. Jo, toto plňuje životy všem. Ještě jednou. Ještě jednou. Ty jsi nějaký neúnavný, čověče. Tak, všechno? Už z tebe víc nedostanu? Dobře. Co tady? Ještě něco by se tu dalo objevit? Asi ne, takže se můžeme vypravit tady nahoru. Šup, Ronalde. Díky, že jste mi pomohli, kamoši... Ježíš Maria. Však tam nedoskočí, tak je blbý, nebo sujá. Jo, tam je to ještě jednou, tady ta hovadina, aha, jsem si nevšiml. Tak, okej. Tak, teď to tady zase ještě jednou prohlédneme, protože tady je truhla. A karta, no vidíte, to mi připomíná, že na jednu jsem zapomněl, tu jsem vám tady vynechal. Kde pak by to mohlo být, tady? Ne, tohle není ono. Oh, tady kouzelník nějaký, tady by měl být asi, jo, tenhle. Počkej. Falco Aislon, první zaznamenaný případ zvěromága, který se uměl přeměnit v sokola, zajímavé. Tak to jsem čekal trošku víc odkaz na nějakou řeckou mytologii, protože tam byly postavy, které se údajně ve zvířata měnily. No, každopádně tady máme nějakou čarodějku, Honoriu Nadkambovou. Založila společnost pro reformu Ježibab, okej.
Nevím, jak moc je to záslužná činnost, takže nevím, jestli mám za to chválit nebo ne, ale každopádně paní děkuju za její zásluhy. Děkuji za info. Takže my můžeme všichni nahoru, jo? Má smysl se snažit dostat ještě... Počkej, co to je za skákání? Co to je za skákání? To fakt skáčou ty postavy tak málo? Jo, na to potřebuje být víc lidí, ale mě by zajímalo, jestli se dá dostat tam naproti, protože to vypadá, že by tam i snad něco mohlo být, no. No nevadí. Proč ten Harry nejde za náma, jako? Jo, takhle. Dobře, díky, jsem rád, že to někdo bude strážit tady. Tady máme jeleny. Ale nemají zelené oči. Jelené oči máš zelené, teda dnes neplatí. O, gargoyle. Nebo chrlič teda po česku. Ježišmarja, tady vás je, hoši, doufám, že se nezabugujete všichni, abych mohl pokračovat normálně dál. Tak, tuhle beru, tohle kokino. Bim. Hoď mi, dej mi. Hoď mi. No šikovní jste, jau. Ale přesnější než vaši kolegové. No, hoď to sem. A je po vás, si myslím. No. Mám pravdu, dráčko. Samozřejmě očarujeme, ale první si to tady prohlédneme. Jestli tu ještě něco nenajdeme první, než budeme očarovávat draky. To dupání tady je úplně divné na tom koberci, nevím proč. No, tak jdeme očarovat dráčka. Chlapče, pojď. Tak. A co mám zapálit? Tohle mám zapálit potom, nebo... Co mám zapálit? Tak nějak jsem si nevšiml, že by tu něco bylo. Nebo možná ten krb v té vedlejší místnosti? Nevím, podívám se, jestli tady se nemám... Jo, tu se nevrátím už, takže... Tak tohle zapálit nejde, tak to bude ten krb asi. To bude nejspíš ten krb ve vedlejší místnosti. Tak pojď. Tohle je jako docela zajímavé, nebo líbí se mi to, že tam zakomponovali do hry takového dráčka příjemného, pěkného, malého. A co mám zapálit teda, krb? Jo. Jo, takhle to je. Jak jsou šikovné, co? To jsi nečekala, holka. Že máš tak šikovného draka. Máme knihu. Rovnou k Hagridovi, tak jo? Když rovnou, tak rovnou. Záhada. Kouzelné formule. Aha. Tak já myslím, že to určitě uděláme. Jo, je to na mě, ale půjdem tam. Já jdu... Počkej, první očarujem tady tohle. Ať nám to dá fazole. Dobrý. Přemýšlím... Jo. Já jsem říct, přemýšlím, co je tady, už nemusím přemýšlet. Našli jsme tajnou chodbičku. A v ní truhličku? Ano. A v ní předpokládám kartičku. A nebo ne, nebo jenom hromadu fazolek a jiných věcí. Každopádně to se hodí samozřejmě taky. Výborně. Tak. Uložíme si to. Ani nevím, kde to vlastně na tom, v tom hradu jsem. O, další tajná místnost. Nebo místnost, jestli se tomu dá říct, nějaká malá chodbička. Ve které kromě teda lepk nic není, ale tady toho je schovaného teda celkem dost.
Jaj, knihy. Potvory jedny. Jo, oni nám ještě otevřou další cestu, no to bych ne... To bych nečekal, že to tady bude až tak zajímavé v téhle pasáži. Ale zase hromada věcí, za které budeme moci nakupovat. Musíme pak udělat nějaký velký nákup, možná na konci tohoto dílu. Ale teď se asi půjdeme podívat, co se to tam děje s těma knížkama, nebo s těma stránkama poletujícíma, protože to se mi vůbec nelíbilo. Ještě tady můžeme otevřít trojitou truhlu, co v ní bude. Předpokládám, že taky jenom fazole. No ale hromada. Jo, takhle. Dobře, tak tam si zajdeme nakoupit, ale první zajdeme sem. Nazdar, vítaj. Aha, takže tohle vypadá na stejný úkol, jako tam byl venku, za pět kartiček, což znamená, že já to asi zase přeskáču a až na konci se podíváme společně na všechny kartičky, protože nemyslím si, že má velkého smyslu, abych vám tady ukazoval celý ten fight. Takže, jak vidíte, prostě stačí na takhle tu knihu porazit tím, že zničíte všechny její stránky a budete poslouchat hodinu řevu a uděláte to pětkrát. Takže, až budu mít všech pět, tak vám to ukážu. Tak, už se blížím ke zdárnému konci. A je to poslední pátá kartička, no... Jak jsem říkal, prostě jste opakovali tady tuhle akci, že jste pořád čarovali na ty stránky. Hm. Hermiono, nevymýšlej hovadiny. Máme kartičky, hlavně sebereme všechny žáby, které jsou nám sice k ničemu, ale stejně by tu akorát zůstali na pospas. Můžeme se podívat, máme teda pět kartiček z slavných ježibab. Nevím teda, proč toto je ježibaba a v tom případě proč... Počkej, kde je teda ta čarodějka? Tady ne, počkej. Tady, proč tohle teda není ježibaba, když tady jsou ježibaby? No to je každopádně jedno, takže první máme Babu Jagu. Je ruská ježibaba, která přebývala v chatrči na obrovitých kuřecích nohách, jedla děti k snídani a pravděpodobně k obědu a večeři. OK, tak tohle bylo hezky napsané. Malodora Grimová, aha, s pomocí zkrášlovací lektveru na zatajení její pravé ježibavé podoby se vdala za krále a používala kouzelné zrcadlo k posílení svého image. Žárila na nejkrásnější dívku v zemi a dala jí otrávené jablko. Zajímavé, že se jmenuje zrovna Grimová teda. Číslo 3 je Letys Somnolencová. Tato zlomyslná žibaba žárila na královou dceru a způsobila, že se princezna píchla do prstu otráveným douškem živé smrti. Mladý kouzelník, který pomáhal své rty, pomazal své rty rujovníkovým lektvarem, princeznu políbil a osvobodil ze spánku. Hezky. Tak to jsou prostě postavy z pohádek. Babice vábila, zboudila zvířata do svých domů a vyhladovila je k smrti. Tak to je svině. A Cordelia Misericordia, představitelka ježibab na samitu rady kouzelníků ve 14. století. Aha. No, tak vidíte, že sbírku ježiba máme kompletní, k tomu máme akorát sbírku obrů a vždycky jsem zatím něco mysnul ve cvičení, takže doufám, že cvičení u pana Kratiknota, které nás bude čekat teď a jím asi zakončíme tuto epizodu, bude úspěšnější. Tak šup. Harry Potter, just the fellow. If you'd like to step through this door, we can begin the Glacius Challenge. Let's begin with an Amazonian salamander, shall we? No, těch si užijeme hlavně ve čtvrtém díle, který nás bude čekat po tomto. Musím přiznat, že na čtverku se úplně netěším, protože ten díl, co si pamatuju, byl fakt strašný. Takže možná se i stane, že čtverku, pokud vás nebude dostatečně bavit, i přeskočíme. Protože na pětku se upřímně těším hrozně. Pětka bude skvělá. A první štítek.
Tak, no. Vlastně za ty štíty pak získáme té účastné bonusové místnosti, kterou vám už teda taky nebudu pravděpodobně na konci ukazovat, protože už jste ji viděli. Tady předpokládám, že jsme našli kartu. Yes, první karta. A co sbíráme teď? Sbíráme slavné skřety, což je Ergit Šeredný, zástupce skřetů ze samitu Rady Kouzníků ve 14. století. Takže on se zúčastnil stejného samitu, jako tady tato krásná paní Cordelia Misericordiová. No dobrá, my můžeme pokračovat dál. Mám první kartu, takže začínáme příjemně. Děkuji za info, vůbec by mě to bez toho nenapadlo, takže to přeskočím. Tak, a už nám voda neteče. A budeme mít skluzavku. Tak to jsem nečekal, že budeme dneska tady slaňovat, teda slaňovat, sjíždět. No, dobře, já myslím, že to zvládnu, pane profesore. OK, takže on už nás nebude rušit celé tady tohle naše představení v této challenge, takže jdeme dolů. Tady by mohla být šance teda nazbírat nějaké fazolky. Můžeme brzdit, což je fajn. Nesmíme, nevím, jestli můžeme vyletět z té dráhy, to jsem tak nějak nepochopil z těch jeho slov. Doufám, že se mi to nepodaří. Jo, to prorazím sám. Tak přežili jsme. Uložíme hru. Na salamandra se nedostaneme teď. Takže si tam s Pongifinem. Nazdar, kluci salamandří, ahoj. Jeden, druhý. Vy teda nejste dvakrát nebezpeční, řekněme si pravdu. A je po vás, ha. To bylo jednodušší, než jsem si myslel. Co tady? Tady to je nějak záhadně uzavřené, nevím, co se tam může skrývat. Takže jdeme asi nahoru. O, počkat, kluci tady schovaní. Vás jsem si, kdybyste s tama nevyběhli, tak vůbec nevím, že tu jste. Zajímalo mě, čím jsem to aktivoval. Jestli tím, jak jsem stoupil na to zelené tlačítko dvakrát, nebo to. A no, to každopádně tam pravděpodobně bude schovaná kartička. Což je fajn zpráva. Bereme fazolky ještě předtím. A co, je tu karta? No je. Je tu další skřetisko. Tak. Jdeme se podívat na skřetíka. Tentokrát je to Alguf Hrozný, příšerně páchnoucí skřet, dobře známý ve světě skřetů tím, že se pokoušel prodávat ampule se svým potem, výrobci bomb hnojůvek. A se divím, že to nekoupili, jestli tak strašně smrděl. No každopádně, my letíme dál, nebo teda spíše kloužeme. Já mám 1100 fazolek, tak to jsem docela rich. To jsem docela bohatý, bych řekl, majetník. To se rozbije přede mnou, když do toho nestihnu ani narazit. A tak možná lepší, než se o to rozbije hlavu, že? Další štít. Hej, co to bylo? Co to bylo, sakra, za anomálii? Máme aspoň šanci pozbírat něco, co jsem předtím minul. Takže aspoň teda vím odpověď na otázku, kterou jsem říkal hned na začátku, jestli teda můžu spadnout nebo ne. Evidentně můžu. Tak, teď to vyšlo. Teď jsme neskončili někde mimo dráhu. Tohle je, myslím, že vzácnější než ty paštičky, takže tohle asi brát. Tady to ale vypadá nepříjemně, no já to tušil, že se tady určitě něco bude dít. Pakuj ode mě. Ty taky. Takhle to je. Počkej. Ne, to jsem nechtěl. Nechtěl. Tady určitě totiž něco bude dole. Ale sakra. Já jsem totiž myslel, že to Spongify je tady jako nějaký bonus, ale to určitě není. To by byla ohromná škoda si sem nezajít pro kartu. Je tady samozřejmě. A je tady toho mnohem víc, takže příjemná zpráva pro mě zase. Koho tu máme? Ug nespolehlivý. Pověstný podvodný skřet organizoval hanebné závady a upáchl s tržbou. Aha. To je hajzlík.
Tak, každopádně jsme zpátky na té ledové stezce, či jak tomu říkat. A ahoj salamandříku. Ahoj. S váma je jednoduché pořízení, kluci, s váma mě to aj baví. Počkej, fakt... Když na to stoupnu, tak se to třeba to... Jak to otevřu? Za to asi... Na to asi budu muset čarovat tady na rytíře, co? Yes. Tak máme pátý štít, myslím, že jich tady má být 10, jestli si to taky dobře pamatuju. Ty jo, ale vy jste taky dopřejní. To samozřejmě není stížnost, jo, to jako nebojte, kluci, já jsem rád, že mě tady obdarováváte tak výrazným počtem fazolí. Tady asi už nic nebude, tak doufám, že nemineme nic, protože zatím tenhle level mi přijde, že mi, že procházím jak nůž máslem teda. Teď nevím, jestli je jedno, jestli si, kterou cestu si vyberu, doufám, že to jedno je. Každopádně můžu tady na konci schválně spadnout, když tak asi. A to už se mě nepodaří, nevadí. Tady je loading teda z nějakého důvodu. Asi to neměli nějak dobře zanimované ten dopad, tak to radši naloudovali tu pasáž. A vy jste tu zas. Vy zase budete tady otravovat vzduch. Šup s váma pryč. Tak. Cesta vede dál a dál. Kupředu jde pryč od mých vrat, ale já doufám, že mě zavede někam rozumně. A ne do nějaké prdele. Další schovaná truhla. Opět bude v ní i karta. Tady karta asi nebyla, nebo se mi nezobrazila, takže se podíváme radši takhle. Ne, nebyla. Ale i tak příjemná truhla. Co tady? Na druhé straně? Tady ne. Tak. Tady toho salamandříka jsem se zbavil celkem bez problému. A kudy teď? Jo, tady je Gla, tady je zase Spongy Pie. Hej, co to? Jo, takhle. Chápu. Takže máme možnost potom dále prozkoumávat. Zase hromada věcí, za které budeme moci utrácet. A jdeme se podívat ještě asi naproti. Jo, určitě naproti, tam jsme přišli. Tak, tady stěna, tady taky, tady salamandr. Ahoj. Tohle bylo rychlé. Tak, opět nás to stáhne dolů. A už nás to asi zavede teda dál. A tady bude kartička, no výborně. Tak já se vrátím tady zpátky na cestu a jdeme tudy. A jdem se podívat ještě teda na kartu dalšího skřetíka. Urk nečistý. Vůdce spoury skřetu v 18. století. Aha. Tak co, o! Tady jsou zase tyhle potvory. Zase vyházecí darebáci, znečišťující svět odpadky. To by vám Greta dala. Háze takhle obaly, ještě k tomu plastové nejspíš. No počkejte. How dare you? Ber to. Nebo to neber. Vem tenhle, ten se ještě ne... Nechystá tak rychle vybuchnout a bum. A mám. Mám vás. Mám vás, tak. Teď si můžeme asi hupsnout tady pro ten erb. Tady nic nebude ještě, ne? Ne. Tak hupsneme si teda pro erb. Otevřeme si truhličku a tajnou chodbu. Jo, ale fakt tady, tady to mě baví otvírat ty truhly, na rozdíl od té dvojky jedničky, tam jste nedostali nic. Tady se cítíte jako největší boháč po každé truhle. Tady je pěkný výhled, ovšem nás asi zajímá cesta dál, spíš než pěkný výhled. Takže, ukládání pozice a vyrobíme si další skluzavku. Šup a jedem. Jedu. Bacha, jedu. Kdo neuhne toho... No, nebo když neuhnu já, tak možná přežiju. Nevadí.
Musíme tady asi více brzdit. Tak to vezmeme doleva. Tu jsme nebyli minule. Tady bude zase stěna, po kterou si rozbijeme rypák. Ne, nebude. Hop. A hop. A tady bude ta stěna, o které jsem mluvil. O, počkat, tohle chci. Tady je hromada dýní. A karta. Karta, yes, je moje, už jsem si myslel, že ji nemám. Takže už jsme asi pravděpodobně někde úplně ke konci. A mám i erb, sice osmý. Takže jich tu asi jsem nějaký minul, pokud jich teda má být 10, ale tak nevadí. A máme ale všechny skřety a poslední je Gringot. Aha, zakladatel kouzelnické Gringotovy banky. Tak beru erb a je konec. Excellent job, Harry. You've completed the Glacius challenge. Oh, but I see you didn't find all of the challenge shields. Aha, that's a shame. No to je. Come back anytime you want to give the challenge another try. Aha, tam se dostanu jenom když najdu všech 10. Aha. Thanks, Professor Flitwick. I'll be back. No to nevím, kamaráde. Sice by se mi tam ten vstup hodil, ale asi to bez něj přežiju. Oh, wicked! And salamanders the size of Hagrid. The blue or the scarlet variety? Doesn't really matter, I suppose. You can have another go at the Glacius Challenge if you want, Harry. Or we can come back later. No, já myslím, že tady tenhle krásný díl můžeme ukončit. Já doufám, že se vám teda Let's Play na Harryho Pottera pořád líbí, když byla taková pauza mezi jednotlivými díly. No a popravdě nevím, co nás čeká dál, protože se to zřejmě dozvíme až při nějakém pohybu dál, takže i pro vás to bude pro příště překvapení. A já doufám, že se společně u tohoto videa uvidíme, takže pokud máte zájem, rozhodně podpořte tohle video lajkem, odběrem tomuto kanálu, můžete zkusit prohlédnout si výhody tlačítka připojit se, které tady teď nově je. A já doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Let's Play nebo u nějakého.